Dneska jdeme do jiného vesmíru. Kony? Au! Tak kde jsem? Ještě mám baterku. To jako vyzerám. A je má moje tričko, můj bože. Asi to vyzerá, že musím jít von. Wow. Ono sami zapojili světla. Wow. Baterka už nefunguje. To bude muset v tom být. Wow. Proč jsem mi taky někoho potřebuji? Dobre, takže východ je zablokovaný. Co to zrobím? Musím porozmýšlet. Guys, mám asi nápad. Epileptic warning! Dobre, mám tu dobré světlo, to si budem světit. Wow. To lepší. Pam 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 pam. No, vyzerá to tak, že nic se tu nedá robit. Já nevím, v tomto vesmíru, alebo kde to jsem, preboha, se tu nic nedá robit, tak láhnem si a porozmýšlím. Guys, kolik je vůbec hodin, jdem to čeknout. Tam ten kuny, alebo jak se já volám v tomto vesmíru, je. Ty vole, to je polnoc. Ale musím vymyslet, ako se odtamto dostanem, já tu nechcem být. Jak to vymyslím? Jak? Mám nápad. Musím nějak ten portál, který jsem dal, musím někam sem prostě přivolat. Ale jako? A když jsem původně dostal sa sem. Ako? Zobral jsem si tu zbraně, vystrelil ju na stěnu. Ale on tu nikdo nemá zbraň, však tu není nikdo kriminálník, nehodím, že já jsem, ale takže je tu jedna možnost. A ta možnost, to je velmi taká riskantná, že musím se pozrieť. Či to není nějaká zázračná postava, alebo tak něco. Nech se od toho dostane. Dobre. Lol, Mike Wazowski, čo mi ty urobíš? Co já urobím? To uvidíš. Nautiku! Pak to nikdo nechce vědět, co já robím. Já mu ukážem, já za ním ale pojdem a on se už nevrátí. To uvidíte. Takže se já sám za sebou rozprávám. Ľudia, tu je portál. Jdeme do něho. No, to bylo nic.